Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. No, jakože to musíš stáhnout, nainstalovat, nechat nainstalovaný, jakmile to odinstaluješ, tak už to nenainstaluješ, že? Zajímavý. Myslí Lítu Company, nebo o čem se vás baví? Last Hope. Na Nintendo Switch. A to je co zas? Lidl Last of Us. Už jsem zjistil, že to je Lidl věc, nebo to. Lidl věc nejsou dobrý. Last of Us zvyše, no. Stejně jako War Thunder, taky Lidl za vodka. Takže pochopil, že to je ironie. Timeline 2.6 je Human Revolution Making Divide a pak původně 1.2. Ježiš, ta tvoje prdol by se hezky probíjala s mojí penetrací. Digmore, buttplug na tebe. Papíra. Leva, Bretonec. Ty vole, Europasy, já mu pomohl ještě. Kale dvojka má pas. Já mu dal taky pas. Tam jsou tři kale dvojky. No, to není dobrý, no. Dvojkáčko. Tak myslím, Milo. Že ojíčko má jiný názor. Miloš, pane, máte víc HP, prosím. Hele, mám problém tam s tím drzým Bread Pantherem. Tak ho sejme. No nemůžu, protože tam mám KV dvojky. Bre, už ho vyhnali. Tak jo, smáznou Vojtu, KV dvojky za 3, 2. Ani jedna tam není, jsem rád. Jedna, věď. Věď. Dobře, tak M6 má víc života. No, jako má víc než já, no. To není moc hezky. No, prosím, nechci dostat munici. Jako jsou tam krásně vysáčkovaný s těma KV dvojkama. Zás ten Bread Panther mě tam sere. To zhořití, ding. Já si chci kousnout do KV dvojky, ne? A ne, aby mi žral Bread Panther. Už. Musím jít jako ojko, musím jít na jedno. But jasný, Bread bude střílet do sraní, já to cerko. Jo, to mě dinga, no, tak střílí do tebe. A kurva, ten je padla. Živole, ojko trefilo mě. To je luxus, to je kam se po... Tam, kam se podívám do píčky. Vlastně, že je z toho Pavla Kvěstu. Hapala. Hapala, do prvě. Ty dostala. Ojko dostalo to. Já, ojko. I když na to je moc káveček, tam ještě. Já ho to ojko pustím. Už jsem čekal, že do mě začneš drcat. Zmetek. Mám za pásy 532. Ty vole, Bretonec. Jdeš do žití. Hele, jeď asi na toho Pavlaka. A i když tam zdrhá půl. Ten vám tak pojede. Tak jako se o něj jde postarat. Toho Xindla někdo by mohl smáhnout. Ten Bret má tak nějak... Má goldu dost asi. Podle mě jede. Počkej, střílet do Pavlaka je jak mačkat jebák. Úplně lehký.
Je to příjemný, ale sere tě to zároveň. Jako ten Pavlak mi přijde docela papír. Jak kde? Já jsem ho skoro všude probil, ale teď je jedin, že já mám jasně. Příliš goldem, co? Ne, normálně na pečku. Normální momentě, co jsem jaká matka. Takhle goldy střílím, pak jenom když to je něco tvrdýho, nebo když mi to se. Pavlak zmizel. Za tebou je. Otoč se doleva. Dole. No, jde si tam damáš. Asi to vem tím KV2 tam na tvrdé. To bylo asi. Zase nemám tolik života, abych moc extra mohl chodit na ty KV2 ze zadu. No, co Pink Panther? Ustřílíš je, máš tam ojko. Takže když se otočí KV2 na tebe, tak to vypneš ojko, tak to vypne ojko. Nevím, či pravděpodobně. Legacy čtu, reflektuju. Jak říkám, dneska to neřešme. Ráno modřejší večera. Aha, ojičko je fuč. Ta ojičko, KV2 je fuč. Skrama je. Ojoj. No, zajď. Neprobiju, ale tam je zas to sučko, co? Jo, zajď. Zajď, vyjíždí KV2. Slučka na tvojím. Říkaj bez slučka. Jasný, pohoda. Míří na tebe už. Neprobí to. Mám by jí. No, ruská bitva, 17. Už mi ho vyzobli. Škoda. Ajaj. Bisko. Bisko je tvrdý light středák. Ale to je to pomoc tomu ATčku, jakmile se mu dostane na prdel. Srad na Artu, potřebuju tady, dívej se, ATčku pomoct. Nepotřebuješ ty. Aha, já tam nevidím. No, nevadí. Říkám věci pro Artu. Půjdeš pro Artu, máš free click 300. To 15 lidí. Věc s tím biskem. Aha, no tak to nevěde. No, teď to možná. Ne. Není blbej, musí počkat. Ty, je to dost možný. Dělává to. Hen? Ale jako má 7000, musel dostat, to jako nemusel by být takový čudák. To nemusel by, ale 61 000 bitev, skoro 8000 osob to má. To by mohl počkat a smáznout třeba bugy. Jo, jako ne, musel být. Svítím. Jako, aspoň se neutopí, tak to. Jo, dobrý. Okay. Nemám héčko, takže já jedu za péčkem už jenom. To je než na ráno. Ale cením ho, že jako nešel. Jo. To jako... Shoutout. Tak, pojďme. Takže VK3001P. Jakože bych na něj změnil extra názor. Já nevím, prostě tenhle tank mě extra nebaví. Umí to nadingat, umí to potrolit.
z toho tě rozstřelí jak papír. Někdy ti to dingá goldy, že není dělo přesný, ano i ne. Tak by se dalo jako, pustit, že to je takový ten troupan. Jako dá se to. Není to, jsou horší tanky, jsou i lepší tanky, každopádně tahle bitva, jak je vidět, posádka s bídou 100%, ještě nemají ani bratry ve zbrani, mám na něm, tak samozřejmě kalení. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.